Servus a vítejte. Pojďme se dostat z těch sraček, kam jsme se dostali, zase zpátky. Here we go again. Back inside a mess of broken code. Cože, jaký brouk? This time the portal is above you, a few hundred meters. Já jsem vlastně few hundred. A prdele, vole. Mám ho. Jsem venku. Nikdo nic neví. Do prdele. Dostaňte se k Eiffelově věži, no tak to je v pohodě, ne? Když je tady takovýhle kousek. Aha. Do prdele, vole. Okay, as before, you can't linger. Unfinished memories are do way prdele. Too dangerous. You need to find a way out. No tak. Aha. I'll guide you as best I can. Dostaňte se k Eiffelově věži. A teď vyšplhejte. Tak šplhej, typi! Mě uvidí? Nebo neuvidí? Tak radši počkáme. Nechcete-li? Tak ale šplhej nahoru, ty kreténe! Děkuju. Dopr... Hej, můžeš ale někam, já nevím, vole, prostě pokračovat, vole, ve šplhání, ty blbečku. No, a kam teď, ty vole? Doprdele. Kurva. Hej, proč, jak jsem se dostal... Dup! Jdi do prdele! Hej kurva! Vy jste fakt kreténi. Cíl dokončen. Můžeš? Když plhejte na vršek. Jdi tady sem, ty vole! Proč? Do prdele, to ještě není vršek, kurva, vole. Proč museli postavit tu Eiffelovku tak vysokou, ty vole? By postavili mnohem nižší, tak už tam jsem, ty vole. Do prdele, počkej, kámo. Jaký ten? Ježíš Maria, vole. Hej, jak jsem se dostal do takovýhle do roku, ty vole? Jo, tady je ten, vole. Seskoč, nebo ne, seskoč. Tady přeskoč na žebřík, vole. Už jsme udělali žebřík, ty vole, nebo výtah na tu Eiffelovku. Já si myslím, že by mohlo pomoct potom návštěvníkům, aby nemuseli šplhat jako asasíni. Ty vole, jdi do prdele! Dupr! Tak ty jsi dement, vole. Jsi tam prostě nevyšplhá. Co to? Hele. Tohle je interakci. Jupi! Do prdele, vole! U kulometu se můžete krýt, aha. Ježiš, on je tamhle, vole. Hej, do prdele! Jseš v prdeli! A vidí, blbečku. Třeba za to bude nějaký bonus. Tak, pustit. Díky. Už to nebyl. Hej, kur... Jo, dobrý, tak to vypadá, že jsem se stejně měl dostat semhle, nebo tudy. Muž! Ne, on tam prostě nevyskočí, takže já budu... Jo, ale tady taky jeho... Hovno. Já se musím... Děláte srandu, ne? Proč bych ty vole...
Hej, vyšplhej ten navršek a... Proč teda šplha... Kurva, vole. There it is. Your way out. Hurry. A, sklapni. Jo, do prd... Ježišmarja, proč teda šplhám ty vole na vole podělanou tu vzducholoď, když... Jo, počkej, no, uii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 i
Takhle šplhej, ty pičusy. Tady máš tyhle uchytů, že bych tam vyšplhal i já, do prdele. Takhle přeskoč tam, ty kreténe. Super, vole, jsem v hajzlu. Šplhej, blbečku. Ty jsi kokot. Čelej, nahoru. Ty tam máš uchytu, ty vole, až do prdele. Tak seš debil, nebo kok... Ty pičo, on ne... Hej, do prdele, to si děláte prdel, ty vole. Oni tady dají, ty vole... Tak to jste se úplně posrali, ne? Jak mám tady asi projít? Ne. Takhle vyskoč tam, ty kre... Ty jsi normálně dement, vole, pičo. Můžeš tam skot! Ach jo. Potřeboval bych, aby ta kunda dělala to, co já potřebuju, vole. Nebo to, co já požaduju do píči, vole. Kde budu, vole? Nebudu úplně, no dobrý, vole. Tady. OK. No, a co teď, vole, jak se potom, ty vole, jako přehodím? Že to máš i tady, ty vole? Tak ale šplhej, ty... Jo, aha. To řeknu, ne, ty vole. Dementi, vole. Uíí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  Super. Já jsem jít dovnitř, ty vole. Do prčic, oteď se. Dík, ty vole. No, a jsem tady. Ježišmarja. Ještě. Dopi! Hej, jak to, že do prdele? Jsou dvě, ty vole. Hele, vole. Vy jste kreténi, ty vole. Ne, tohle si... Tohle si vykutám. Hele, vole. Tak ale střílej, ty debilní píčusy, vole. Tohle zničím. Ty píčo, ty ho nezničíš, jo? Tak seš kokot, vole. V případě seš kokot, vole. Otoč se, blbečku. Ještě mám, vole. Díky, kreténe. Tak. A teď už snad, ty vole, to půjde, vole, a vylezeš bez problémů. Nevyleze, vole. A díky. Díky. I don't want to alarm you, but the portal is highly unstable. Nevadí. Dammit, it's gone. Keep going. We can reopen it. Dělejte, kreteni. That should do it. You'll have to jump. No. Dobrý. Super. Nevím, proč jsem jako ty vole... Proč jsem se dostal do války? Aha.
Dobrý, no, tak jsem skočil z Eiffelovky, aby se mi to hodinu načítalo, ty vole. Já to mrdám. Tak dělej, do píči, vole. Ach jo, no nic, když tak můžete si zajít na procházku, já vás pak zavolám, až se to načtem. Dobrý, už to začíná. Super. Tak jdem. Voila. We're back. Díky. Let's try to keep these transfers to a minimum, okay? Hey, come off it. That's entirely up to your initiate, my friend. I'm not the one leaving so many digital footprints around Paris you might confuse them for tiny doggy pats. Noted. We'll call you if we need you. Moment. Co tady má? To je zase ty vole. Jo, tady je vykřičníček, super. Já jdem za vykřičníčkem. Jo, to je zase... Ty pičo, můžeš přestat ty vole tady debilní vole... Hovadiny dělat, ale píču si, děkuju. Takhle. Děkuju. Tak. Tady si zase uhni. Ježíš Maria, vole, on tam hodí. No to je jedno, vole. To je jedno, vole. Takže jedno načítání zmizelo, vole. Druhý začíná, vole. Do píči. Dobrý. Tak. Vydrž. Cestou zpátky se zastavím, jsem chtěl říct. Tak. Jsem tady. Králova korespondence. Ty vole. You summoned? Monsieur Dorian, we have a task for you. Díky. More fetch and carry work, I imagine. Two master assassins are dead, one by your own hand in defense of a Templar. Count yourself lucky this is the extent of your punishment. And Germain? It's none of your concern. Last night, the Paris Commune declared itself an open insurrection against the king. As we speak, 20,000 armed revolutionaries are laying siege to the Tuileries. Even the National Guard are on the brink. Some of them have thrown in with the revolutionaries. France is splitting at the seams. And this doesn't please us. The people are fighting for what is owed them. Liberté, égalité. If we danced about on a simple scale in need of balancing, you'd be right. But the truth is more complicated. In putting Mirabeau's affairs in order, we've come across certain correspondences of a royal nature. Mirabeau's in contact with the king. And he was rather less discreet than he should have been. If the king's copies of these letters were made public, the Templars would be in a position to expose and purge our agents across France. And I'm to slip in and find them first. And quickly. The Swiss Guard are badly outnumbered. It's likely they'll be overwhelmed before nightfall. Won't be the first palace I've broken into. To je přesně ono, ty vole. Řeknu, že to je dobře, vole, že bojují lidi, vole, a ona mi řekne, že ne, vole, že to je mnohem komplikovanější, do píči, vole. To říkají všichni, vole, tady ty kreténi, vole. Řeknou všichni, ty vole, že do toho nevidíš tolik, vole, že vůbec se nemáš plést do toho, čemu nerozumíš, vole, a podobný sračky, vole, do píči, vole. Ty vole, já se pobleju tady z toho vymrdaného načítání, ty vole. No nic, pokračujem. Enter. Dělej, vole. Díky. Tak, co musím Ready? Dělat? Aim! Fire! Good work. Ty vole. Přesně tak, vole. Cože mám teda udělat, prdele, vole. Tak ale dělej něco, ty kreténe, vole. Infiltrujte palác, vole. Ty pičo, uklidníš se, debile, vole. Honestly, the quality of rhetoric amongst bloodthirsty rioters these days. Tak, a co mám?
Tam. OK, tak jdeme. Může mě někdo? Do prdele! Vždyť jsem... Kundo jedna... Hej, do pi... Ne, dej to znova, vole. Dej to znova, vole. Protože tady to ty pičo, vole, abych... Kurva, vole. Se mi, ty vole, tady sekal obraz, vole, do piči, aby se mi to přeskakovalo, ty vole, za záda, před sebe, do, dolů, ty vole, nahoru, vole. To je vymrdaný, vole. V klídku, uklidníme se. Uklidníme se. A jdem na to, vole. Zvyšte co? A jdi do prdel. Já jsem po... Ne, protože ono mi to, ty vole... Tak, moment. Ty pičo, proč jsem takhle, vole? Můžeš! Super. Super. Tak pojď, blbečku. OK, do prdele. Do prdele. Do prdele, vyskoč, ty piču! Přeskoč, ale ty kreténe! Dobrý, jsem schovaný. Nikdo mě nevidí. Nikdo mě nevidí. Tak ale... No tak ale ty pičo! Ne, nic prostě, vole. No nic, já počkám. Jak dlouho tam budou ty vole lítat, vole kreténi? Jak dlouho tam ty kreténi budou lítat, ty vole? Čtyři tamhle pátej, vole. No nic, mějte se kreténi, já se ruču ráci. Ne, ty se nemůžeš nic, ty vole. Nemůžeš nic, ty vole. Infiltrujte palác, jděte do prdele, kreténi. Mrdám na vás, čuráci, vole, vypadni. Dělej, vole. Nevím, co dělám, ale něco dělám. Do piči! Chyť se, ty kreténe. Takhle šplhej, ty pičo. Jak je zamířený? Není, vole, jdi do prdele. Ty jste čuráci, vy jste fakt čuráci, ty vole. Hej, on může střelit, hej, co to máš za, ty vole, za bouchačku, ty vole, že střílí takhle, vole. Do prdele, čuráku, vole. No nic, půjdeme na to pomalejš, vole. Ty píčo, já se pobleju, vole, do píči, vole. Watch Dogs, ty vole, mi nejde, vole. Respektive tam je mise vymrdaná, vole. Tady je další vymrdaná mise. Jo, píči, vole! Kurva, můžeš, ale něco... Ty seš čurák, ty seš fakt... Jdi do pr... Já se pobleju, já se fakt pobleju, ty vole. Ty seš... No. Tady, vole, ty dementní pi... Můžeš... Děkuju ti, ty píču. Tak, OK. Hey, jak to, že... Ale hovno, vole. Jdi do prdele. Tak ale píčo, vole! Hej, on mi nikdo nepomůže, vole, čurák, z těch čuráků, vole. Vypadni! Tak ale sekej ho, ty píčo! Jdi do prdele, píču si. Zasr... Hej, vole, jak to, že do pí... Ne, vole, já smrdám, čuráci, vole, do píče, vole, tohle je taky na hovno, vole. Prdele, vole. Že ty vole nedělá, co má, vole, píčus vyjebaný do prdele, vole. Stejně jako ten píčus, vole, v tom, vole, ve Watch Dogs, vole. Do píči, vole. Mrtky, vole, vypadně jim. Honestly, the quality of rhetoric amongst bloodthirsty rioters these days. Kudy bych to mohl vzít?
Tady jsou dva. Hej, ale ty jsi kreten! Vždyť jsem ale... Tak seš kokot vyjebanej, nebo vyprcaná kunda, do piči ti dohozdu s tou bouchačkou, ty sráči, vole, vymrdanej. Víš co, já na tom mrdám, já mám vlastně to, vole, do piči. Mám vlastně to, vole. A jež blubečku. Kde je? Tady máš blbečku. Hovno. Ty seš čurák. Hej, do píči ty vole. No nic, já to zkusím jinak, vole. Bude to sice náročnější. Hej, proč nemůžu mít ten kulomec tý Eiffelovky, ty vole, tady třeba si ho přivolat. Hej, přivolejte mi kulomec Eiffelovky, čuráci. Honestly, the quality of rhetoric amongst bloodthirsty rioters these days. To předmět co? Doplň ty zásoby, ale já nechci zásoby. Hej, mám jiný zásoby, nebo nemám jiný zásoby, vole? A... Hej, dobrý. OK, do prčic, ty vole, takhle... Kurva, vyskoč tam, ty kreténe! Hej, do prdele! Takhle přeskoč, ty pi... Hej, ty seš normálně vymrdaná ku... Ty pičo, musíš tam líst tak debil, vole, na tu posl... Ne, to je fakt kokot, vole. Do piči, vole, vypadni! Servus, kreténe! Díky! Měj se, blbečku! Do piči! Čuráci, zasraný. Nevíš, nic nevíš. Tak ale pičo, vole! Ty seš fakt dement, vole. Takhle pičo! Hej, tak hoří koleno, to vole, poser se, vole, debile. Vysteču. Hej, on prostě, já nevím, vole, proč nesejme oba dva, ty vole, do piče, kunda, vole. V klidu, uklidníme to. OK, bude to možná těžší, než se může zdát na první pohled, ale proč bych to nezvládl? No, možná proto, že jsem úplně kokot. Kurva. Tak ale skrč se ty... Ty jsi normálně píčus, ty vole. No jasný, vole, bez bouchačky bys to nezvládl, ty čuráku, vypadni! Ty seš taky čurák, vole. Tak seš kokot nebo debil? Ty piču! Vypadni! Vezmem to do piči, když jsem vzal! Hej, tak to mě poser, ty vole, on... On prostě neudělá to, co má, vole, do píči. Moment, já tam potřebuju ty vole nějak do píči, vole. OK, v klidu. Jo, jsem moc brklej a to je prostě průser, vole.
To je velký pluse. Jenže ta Kunda, vole, nedělá to, co já potřebuju, vole. Počkat, něco zkusíme. Dělej, píčo, načti se už ty vymráku! Pobleju ty píčo, vole. Jsem možná to mohl vystrat, vole. Aj, vole. Ale hovno, vole. Tak seš kokot, nebo dement vyprcanej, vole. Tyhle bez bouchačky nezvládnete ani piču, co očkunáci, vymrdaný, skurvený piče, vole. Jdi do prdele, piču. Jdi do prdele! Proč vyskakuješ z druhé strany, ty dementní pičusy, vole, vymrdaný, skurvený kšichte, vole, takhle máš. Ty jsi fakt debil, ty jsi fakt dement, vole, jo, vyskoč úplně k ním, ty ty vole, ty takový vyprcanej čurák, co se rád, ne, vole, já nevím, vole, já si dám asi ty vole, úplně něco jiného, vole, do píči, protože tohle je ty vole. Ach, jo. Honestly, the quality of rhetoric amongst bloodthirsty rioters these days. Velmi obtížná. Ty pičo, ale proč si nesejmul tohle toho mamrda, ty vole, taky? Ty pičo, to je kokot, vole. Ne, prostě, vole, on to prostě nes... Tyva, ty jsi dement, ty jsi takovej dement. Ty jsi takovej dement, vole. Ne, teď dokud se neuklidní, vole, tak já na ně seru, vole. Já na to prostě, kurva, seru, vole. Nebudu je zabíjet, vole, odsud, protože tam běhají jak čuráci, vole. Klidu, klidu, ono se to uklidní, vole. Ono se to uklidní. Přátelé si, no a co, vole, mě to nezajímá, vole. Ale už se, vole, prdele čuráci, vole. Tak, co tady, vole? Tam jsou bandy, banda čuráků, vole, to je jedno. Tak. Kde co kdo viděl, vole, do piči? Je tamhle nějaká pík. Super. Pojď sem, blbečku. Tak, kolik jich tady je ještě, ty vole? Tady jenom jeden zatím. Tamhle toho. Tady dva. Co tady, vole? Je to jsou tamhle, vole. Tak tamhle to mám zabít, vole. Tak hlav, sejmi ty kundo, děkuji. Do prdele! Tak ty jsi čurák, ty jsi takovej čurák. Takhle dělej ty píčo! Kolik tam je teď konc, ty vole? Čtyři. OK, klidu, klidu, klidu. Dobrý. Tak počkat, jak jsme na tom. Nepotřebuji dostat ty vole tam. Nějak, vole, nevím jak, ale...
Dobrý. Ne, zkusíme teda nahoru. Jestli teda se mám nějakým způsobem... OK. Hej, ale nevím, jak jako tady... Do prdele! Suráčku. Tak, děkuju. Tak ale, vezmeš mu aspoň něco, ty píčo, vole, děkuju. Infiltrujte palác, vole, zabití skrytu. Vždyť jsem... Já to mrdám, vole. Dýmovnice, tak počkat. Kudy se tam mám dostat, vole, do prdele, vole. To je taky ty, vole, píčovina, vole. To tady bude nějaký střešní okýnko? Hovno. Ježiš. Dobrý, vezmem ho. Zabití skrytu, nevadí. Tak. Akorát, že fakt nevím, kudy. Kudy ty vole se tam dostat, vole, do prdele. Nevím, jestli tam je nějaký otevřený okno, tamhle možná jsou otevřený okna. Ty debile. Any sign of the tyrant? Master bugger off. Bleeding coward. Cože? Infiltrujte. Aha. Dělaj zlo, kretane. Díky. Tak. Ježiš, tady je nějak hodně, ty vole. Tady je kurva hodně. Takhle už ho sejmi. Děkuju. Takhle skrč se, ty kreténe. Tak, OK. Já budu muset... Tady jsou... Je tady je tenhle. Já nevím, jestli jako mám zabít úplně každýho, koho potkám. Ale asi by to bylo super, ty vole. Umři už, ty blbečku. Jak to že? Do prdele. Do prdele. Ty kreténe. Sejmul jsem ho. Zabil jsem ho. Tak nic, ty vole. Ježišmarja, ty vole. Hej, tak ty máš takovýhle fígle, jo, ty píčo. Tak ale jdi do prdele, píčo. Tak ho sejmi už. Hej, kolik máš? Ty čuráku. A co mám, ty vole, vy... Najděte královu pracovnu, vole. Do píči, kde jí mám asi najít, ty debile, vole. Možná tady. Back. Stay away. Tak ale... Ty demente... Co to? Tak seš dement nebo kokot? Počka, tady jsou vole... Do prd... Jasně, vole, píčo, teď vylezeš na každý posraný stůl, ty debile, vole. Kolik, vole? To dělo prdele. Hej, proč to udělal? Takhle... Takhle, sej mi ho už!
sebou. Kreténe vyjebanej. Děkuju. Ale beru si všechno, co máš, vole, blbečku. Nezajímá mě to, vole. Větra, díky. Super, jdeme dovnitř, vole. Dopr... A. Certainly don't look like a blood-crazed revolutionary. The hood is a bit sinister, though, if you don't mind my saying. Serving as rear guard, are you? Convenient how that puts several locked doors between you and the fighting. Oh, I'm not here at all. Not officially, anyway. But how often does one find the opportunity to poke about in a king's private study? Looking for anything in particular? State secrets, private correspondences, personal treasures, that sort of thing. I do hope we're not eyeing the same prize. Name it. Certain letters written to the king, ripe for misunderstanding, should the wrong men find them. I see. Well, then perhaps we can help each other. I believe the king has built a hidden vault somewhere in here. If only we could find it. Mhm. Super. Co? To je Napoleon? Napoleone, ty vole. Tady. Aha. You were saying. Very nicely done, my friend. Nejsme. Zatím nejsme, přátelé. Opatrně. Opatrně u toho ohně, kámo. Incredible. Find your prize. A cornucopia, yes. And you? Believe so. Yes. This is it. That should take care of that. And may I suggest we leave? Oh, kurva. Quickly. What is that? Our way out. Cover me, would you? Do prdele, vole, to si děláš kozy, ty vole. Nebudeš bouchačkou, že ne? Dobrý. Vydrž. Vy... Dupr, fix, pičo! Aha. Ty čuráku, zasraná, vole. Ty co? Ty seš kokot. Hej, ale už umří někdo, vole. Dobře. Ty čuráku. Hej, oni prostě neumřou. Jdi už do prdele. Takhle sekni ho, vole. Super. Well done. Hej, můžu si vzít aspoň jejich věci? Já se poseru, vole. Do prdele. Já se snažím. Ty jsi kokot. Ty jsi takový kokot. Uhni. Uhni. Ty dementní pičo, letani. Hej, ale umři už. Ty pičo. No tak, jdi do prdele. Hej, že bys mi pomohl, ty kreténe.
Jdi do prdele! Ty už umřeš? Všichni umřete. Ty už umřeš? Ty kreténe, vole, jsem zabíjel. Debile, vyjebanej, skundík si chte. Víš co, jdi do prdele. Hej, kurva! Let's go. Vydrž. Vydrž. Search everything. I want those documents. Him. Damn. Yes, Captain Rui has that effect on people. Friend of yours? Persistent thorn I haven't quite managed to pluck out. He has information I need. I need to get back up there. In this mess, you'll never find him again. Come with me, I have a better idea. Mhm. Proč si teda nevystřelili, ty blb... You handled yourself well back there. Ježišmarja. I don't suppose you've ever considered military service. Škoda, radši se vylečíme. I'm not much for following orders. Ah, the bane of generals and statesmen everywhere. An individualist. I know the feeling. Men like us have a great advantage over most in the army. You see, we can think for ourselves. Dobrý, fajn. Kámo, co to děláš? If you joined up today, you'd be a marshal in 10 years, guaranteed. Nemám zájem. A generous offer, but no. Where the heart leads, a man must follow. Look me up if you ever change your mind. Díky. Ale mý srdce mi říká něco. Bonaparte is my name. Jiného. Napoleon Bonaparte. Second lieutenant of artillery. For now. Arno Dorian. A pleasure. And as a personal favor, if anyone asks, I was never here. Chápu, neznám tě. Watch the whole thing from a furniture shop across the carousel. A face in the crowd. Of course. OK, mohl bys už... No vidím. Dobrý, vycházíme už konečně na povrch. OK. Počkat... What now? Just a moment. Mhm. To je všechno? You may want to take cover. Cože? Ukryjte se. Tak se skry... Já se posadu. Dopr... Aha. Dop... Everything all right, sir? Fine, Corporal. Superb shot. Regular drills are critical to a regiment's success. We should be going, sir. We part ways here. What about Rui? Give me a few days. I'll see what I can learn of his current posting. Perhaps I can arrange an introduction. Be well. Jo, ty taky, kámo. Respektive tobě taky. No ty vole, já se poseru. Končím, už dál nejdu. Ne, tohle... Fuuu... Ale já doufám, že se dostanu... Jdi do prdele, vole! Jdi do hajzlu, kreténe. Takhle vyskoč, vyšplhej ty vole... Hej ty... Dobrý, takže... Já doufám... Že... Nebo respektive teďkonc bych asi si myslím, že půjdu zase zpátky... Zpátky k těm. Dobrý, nechtěl jsem dovnitř. Zpátky do toho, do prdele. Hej ty, zpátky k těm stokám. Tam bych si snad mohl něco dokoupit. Tam bych si snad něco dokoupil. Pardon. A uvidíme. Ale myslím si, že další mise. Další misi. Uvní piču si. Další misi si dáme až v příští epizodě, protože pro tuhle epizodu to stačilo a já už nemám sílu na to pokračovat dál.
Takže, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.